Já jsem velmi rád, že ten zákon prošel po těch všech peripetích, které byly dlouho projednávány ještě před tou přípravou, pak v Poslanecké sněmovně na výborech, v Poslanecké sněmovně ve všech 3 čteních a nyní na výborech a na zasedání v Senátu. Je to klíčová norma. Já si dokonce dovolím tvrdit, že ty věci, které tam jsou, tak jsou revoluční. Nesmí to být ale jenom zákonná norma, ale musí na to navazovat další kroky. Je to pouze první krok, tak jak bylo tady řečeno, správným směrem. Musím udělat všechno pro to a pan senátor Berka mi jistě doplní jako zpravodaj, udělat všechno pro to, abychom nezůstali u toho prvního kroku, ale další kroky následovaly. Vy jistě víte, že v naší dílně se připravuje další návrh a to je na změna financování regionálního školství, která více podpoří právě inkluzi, více podpoří ale i v rámci inkluze nadané děti, peníze na asistenty. Chceme vytvořit i bezbariérové přístupy do škol. Není možné, aby v dnešní době 2/3 škol neměly bezbariérový přístup. Na druhou stranu zároveň říkám, neznamená to rušení speciálních a praktických škol. Ty dělají svou práci velmi dobře, dělají svou práci možná nejlépe z celé Evropy, protože by se k nám mohli chodit učit, jak se dělá práce ve speciálních školách. Co musíme zlepšit, a to si řekněme zcela otevřeně, je diagnostiku. Musíme zlepšit i to, aby se nám nedostávaly z hlavního vzdělávacího proudu do těchto škol děti, které tyto školy nepotřebují. Já jsem také velmi rád, že tam prošla i taková ta maličkost, a to je ten zákaz nezdravých potravin a nezdravého pití na českých školách, protože opravdu ty čísla jsou úděsná, ta čísla jsou úděsná a já pevně věřím, že všech těch 16 bodů, které tam jsou, že budou ku prospěchu českého školství. Následuje další novela, která již běží za touto novelou, kde za klíčové považuji zavedení matematiky jako povinné u maturity, zavedení posledního roku předškolního vzdělávání jako povinného a třetí založení Národní rady pro vzdělávání, která bude právě hlídat tu strategii, hlídat ten směr a bude překlenovat i období, kdy se budou střídat jednotlivé vlády.